Tak, připravíme se, prosím. Kamera. Klap. Pořádný efekty. Sem. No, to je ono. A akce. Aporvér je vlastně o boji dobra se zlem, jako vlastně standardně každý fantasy. Je to vlastně o dvou mladých lidech, který vlastně prostřednictvím svojí lásky zachrání planetu Aporvér od sil zla. My jsme asi všichni vyrostli na nekonečném příběhu, což pro nás jako je příběh number one, pro všechny tři. Shodli jsme se na tom, že prostě to je pohádka, která má úžasnou filozofii a strašně nás zajímá, strašně nás baví. Úplně přesně vím, jako pamatuju si tu chvíli, ten moment, jo, a co tomu předcházelo, že jsme byli spolu na nějakým velkým americkém filmu. Domnívám se, že to mohl být, tak předpokládám, že to byl už nějaký Harry Potter. A my jsme vždycky s Tomášem po těch filmech chodili na chviličku prostě na pivko a probírali jsme to tam spolu, jo, co se nám líbilo, nelíbilo, jak bychom to třeba my natočili líp samozřejmě. A já jsem si mu postěžoval, že je mi líto, že se takovýhle krásný výpravný filmy netočí u nás a tako, proč to jako nejde, tak jsme se tak bavili o tom a on mi říká, že jak je Tomáš takový přímočarý, tak mi říká, no tak to napiš a taky byli unela, na to on udělá no. A na to Spiro řekne, to byl můj nápad. A na to on taky udělá no. Show us the belly like from profile, and then you can have this pregnant walk as we practiced yesterday. Když jsme se bavili, koho bychom si tam rádi obsadili, nebo naše přání, tak já jsem Tomášovi, on to věděl, že já jsem velký fan Nekonečného příběhu a pořád jsem mu tak o tom mluvil. A především teda o Tami Stronach, že jo, jako té vládkyni z Nekonečného příběhu a jak jsem do ní byl zamilovaný jako kluk a Tomáš říká, zase, že jo, muž neomezených možností, říká, hele, tak ji zavoláme. I play Garmore's wife. Because I die, he loses all hope in humanity, and evil is born. So you're coming out of the fog, and you can only go where there's fog. For me, this was really the exciting part of coming and doing this. I was making really interesting projects, choreographing dances and monster movements and Apoverian football, and so I'm a choreographer primarily now, and so it was really nice to be working on that aspect. In the black special effects costume, It doesn't look sympathetic or human. It just looks unpredictable. I am Lily, the mother of the Klutzi. And do you speak in Czech in this film? Yes, I do. Ano. Já jsem Susan Pratt. Jsem Američanka. Lily, vyprávěj nám o snech. Arvis to je velice sečtělý klučina, který je neskutečně chytrý. V tom filmu se staví přístroj, kterým se dají tokrové zabíjet. Takže já jsem tam hrála věštkyni. Je to jen záblesk budoucnosti, který můžeme změnit. A my ho změníme. Já jsem hrála roli Imy, to je taková bojovnice, která bojovala za to, aby prostě v Aporveru bylo všechno hezký a krásný a aby se navrátila zpátky ta rovnováha. Byl to hrozně těžký výběr, protože jsme hrozně chtěli, nebo vsadili jsme na velmi složitou kartu, že v hlavních rolích vlastně máme v podstatě začínající herce, který nikdo nezná. A samozřejmě všichni koproducenti chtějí pokud možno hvězdy. Je to vtipný. Ne, je to samozřejmě asi, asi je to fyzicky náročný, jo. Promiňte, že vám odpovídám takhle zmateně, ale je to asi trošku malinko, no. Čím? No tak je to takový, je tam hodně bojových scén a hodně tady teď se jako pera, teďka jako skáču z lodi, co si jako roztrh kožičku. A je to takový, a baví mě to hrozně. Tak, herci, pojďte nahoru. A holka, kterou najde ten hlavní hrdina ze začátku, ale nikdo neví, kde se tam vzala.
a postupně se to začne jakoby odkrývat. Je to vlastně takový rebel, který chce zachránit svět, který chce být hrozně chce všechny zachránit, chce hrozně všechny bojovat, chce zachránit prostě ten Aporver, tu planetu. Tak já hraju Spira, což je vlastně takovej objevivší ryblim kluk, který vlastně nemá žádný rodiče a tak se o něj stará Ribleyho máma, Lily. Pretoriánská petička. Nechtěl jsem být vždycky hercem, ale vlastně od 4 let jsem se motal na jevišti. Jakoby jako tanečník, nebo jako tanečník jsem měl valašku a hrozně jsem tancoval, když maminka tancovala. Jako tam baví mi ty kaskaderské věci a právě kluci kaskaři jsou úplně skvělí, ty mě všechno učí, všechno mi vysvětlují, co jako já to hrozně žeru. A žeru i je a prostě líbí se mi to. Pro mě práce na Aporveru byla strašně zásadní v tom, že já jsem do té doby neměla takový velký herecký zkušenosti na takovém velikém projektu. To jsem zkoušel na konzervatoř, akorát, že jsem se dostal do posledního kola, tam mi řekli, že nevědí, co dál se mnou, jestli se můžu zlepšovat nebo ne, tak mě nevzali a tak radši jsem šel na normální střední školu. Baví mě to, každý film je dobrá zkušenost. Já jsem předtím točil s Tomášem ještě pohádku a tam jsem se s Tomášem seznámil a Tomáš mi řekl, jestli bych třeba nechtěl jít do takového většího projektu, tak jsem řekl, že určitě jo. I like working with Tomas. He's very easy to work with. Tomáš and I have been friends for years. Tomáš jako režisér ho mám hrozně ráda. Není to typ režiséra, který by na vás křičel, že jste něco zahráli špatně. Když mám umřít, umřu v boji. Ano, zemřeš, bereš životy nevinným. Janička je naprosto unikátní, musím říct, a Janička ona je opravdu stvoření, když hraje tu roli. Hlavní kluk, ten Ribley, má tu Mejsu tak jako ze začátku tak jako božskou, takovou eterickou bytost, která k němu jakoby se stoupí. Ale to už nebudu prozorovat zase. Tak jdem, pojďte. Pojďte se připravit, pojďte na místa. Jako někdy to utíká fakt hrozně rychle a někdy jako to únavný je. Třeba zrovna si myslím, že tady ta bitka je docela únavná, hlavně pro kluky, protože ty tady furt jako bojujou vlastně už asi 6 hodin v kuse. Tak si myslím, že to pro ně je hodně únavný, no. Ale zase jako je co dělat, takže si myslím, že nás to všechny jako i baví, jo. Ale je to prostě, občas je to únavný, to je jasné. Ale fakt jenom trošku jsem bojovala. A máte na Aporveru tak nějaký hračky? No, ukaž mi. A co to je zač, prosím tě, tohle, jak se jmenuje? To je Mucínek. A to je holčička, viď? Ne. To je kluk. Já pocházím vlastně z místa, kde se teď právě nacházíme, jsou to Lidice. A já jsem nějakým způsobem tam ty Lidice chtěl do toho filmu dostat, jo? A Tomášovi se ta myšlenka líbila. Tak jsme si pohráli trošku s tím názvem a vymysleli jsme takový bájný místo v tom světě Aporveru, který je výjimečný. A dali jsme mu jméno Ecidil, což samozřejmě každému už dojde, že to jsou Lidice pospátku. Jo? Takže takhle tam nějakým způsobem jsme ty Lidice otiskli, tak i ten Ecidil je v tom Aporveru takový velice důležitý místo, který zásadním způsobem ovlivní vlastně celý ten příběh toho filmu. Tak teď se nacházíme po mé pravé straně je aporverská loď. Ta je vlastně z Aporveru. To je hlavní kulisa, kde se odehrávají boje s Tokrej, kde my jako hrdinové prostě bojujeme proti těm Tokrejům, jo, a tam se odehrává všechno tady hydraulický ramena, který vlastně vydávají tu loď, jo, všechno fajn. Tady máme takovou zelenou plochu, jako hodně zelenou a strašně velkou, jako. Teď jsme u našich hlavních hrdinů doma. Tohle je jejich domov, kde jejich mamka Lily se stará o sirotky, kde vlastně se děti z měst, které byly zničený zlejma Tokrajema, tak se tady ukrývají a snaží se tady přežít a čekají na záchranu světa. Toto je vlastně Sikonový koš. Jaký? Sikonový koš. Sikon je to takové potvůrky, které létají po Aporveru. Tady vidíme plate, jo, nebo to je jaký slang filmarský, plate.
Tak ono to má všechno jako něco do sebe, jo? Protože samozřejmě každá dekorace nabízí nějaké varianty, nějaké možnosti a nějaký nový nápady, který třeba, když se točí jenom na blue nebo na green screenu, tak vlastně není možný s tím tolik hrát. Ale na druhou stranu zase točení na blue screenu umožňuje v postprodukci si vymyslet spoustu dalších věcí, které vlastně do toho záběru přibydou a ten záběr nějak obohatí, kdežto zase v reálné dekoraci už to tolik nejde, protože jde hrozně těžko spojovat trik s reálnou dekorací. Takže všechno má svoje pro i proti a důležité je to nějak správně namixovat. Tak tady mají sídlo rekvizitáři, čo? Tady vždycky se řeší takové věci, jakože ulomený hák, rozbitý něco, třeba opasku, co ulomilo, tak se jde za rekvíkem a správně rychle pohotový, všecko fajn. Půjdeme dál, tak tady je hlavní kopr. Pánové, já jsem chtěl poprosit. Tak tady je ten kopr, kde teda vidíme, jak špatně hrajeme. My jsme v podstatě měli takové dvě cesty. Jednak, že se nám hrozně líbily filmy Karla Zemana a jeho vlastně taková jako stylizace. A my jsme vlastně od začátku chtěli dělat film, který by byl animovaný, ale byli by v něm živí herci, kteří by hráli živý lidský emoce. Takže jsme hledali něco, nebo nějakou stylizaci, která by byla vlastně podobná animovanému filmu, ale tak, aby vlastně tento animovaný prostředí nerušilo diváka a neodvádělo ho od těch vlastně reálných lidských emocí. No a potom vlastně druhý úkol byl vůbec vlastně, kdo to výtvarno dá dohromady, kdo ho vymyslí a kdo ho vlastně zrealizuje tak, aby vlastně i ty reální kousky dekorací, které máme, zapadly do těch nakreslených částí a pak se to i spojilo s těma živýma hercema. Prosím, takhle narychle. Co děláte? Co točíte? Dneska točíme obraz s dětma, nestíháme to, je to hrozný, padají mi vlasy z toho. My jsme měli za sebou poměrně dlouhou fázi hledání, kde jsme řešili vůbec barevnost toho filmu a tónování a vlastně Ondra Mašek jako production designer, tak vlastně přišel s takovou jako barevnou paletou a říkal, že si myslí, že by ten film měl mít takovou tonalitu a my jsme říkali, jo, to je přesně to ono, co jsme, když jsme psali scénář, tak jsme přesně si mysleli, že by to mělo ten nádech, že jsme chtěli, aby to všechno bylo jako v přírodních barvách, aby to všechno mělo takový barvy lesa a přírody a hub a křoví a stromů. A to vlastně držíme v celý film, to znamená, že kromě jakoby dekorací jsou takhle udělané i všechny kostýmy a vlastně i všechny ty malby a kresby, které používáme. Tak myslím, že nejlepší chvíle byly, když se nám podařilo na začátku sestavit, myslím si, že úplně perfektní tým výtvarníků, kde prostě s Josefem Sodomkou, spoluvýtvarníkem a s Martinem Měškem, který se staral o výrobu, jsme vlastně sehnali spoustu dalších výborných výtvarníků, kteří nám ohromně pomohli, takže v tom celkovém výtvarném pojetí je vlastně vklad mnoha lidí, které jsem vlastně jenom nějakým způsobem organizoval nebo se snažil sjednocovat, ale zdaleka ne všechna práce byla jenom na mě. Tohle je nejdražší rekvizita z celého filmu a to je aporverská sikonová postel, kde jsou sušený sikony, ve kterých všichni aporverčani spějí. Co to je sikon? A sikona to je létající květina, která vlastně, ze které se dělá úplně všechno na aporveru. Z ní se dělá nádobí,
baráky se z nich stavějí, oblečení se z nich dělá, úplně všechno. Oni vlastně, lidi žijou na Aporveru v takový symbioze se sikonama, to znamená, že když by vyhnuli sikony, vyhnuli by i lidi. Jak v obráceně? Točí timer. Fakt? A přesto. No, jo. To v tom sklíčku vidím fakt hodně. To je zaměření, jo, počkej. Myslím, že je to 100% naopak, ty Pako. Jo, takhle. A tady to vidíš. Tady tím míříš. Víc jsme se zblížili jako kolektiv, takže se jako známe se, takže je to takové ucelenější a myslím, že to jako všichni jsme se jakoby tak zbratřili, že teda aspoň u mě to tak je, že všechny vnímám už nejenom jako kluky z Prahy, ale že jedu jakoby za bratrama z Aporveru. Výborně. Vítejte u slosování Šťastných 10. Vítá vás Filip Cíl a vy si připravte tušky. Já jsem státní notář. Číslo 6. Neplatí. Číslo Neplatí. 2481. Pojďte. Dodatkové číslo. Nabývá! Co všechno hlídám? Hlídám jednak, aby jsme měli trackovací body, aby jsme mohli natrackovat pozadí, který budeme prodávat. Hlídám, aby jsme měli dobře nasvícený green screeny, aby se ty věci daly dobře vyklíčovat. A zapisujeme hromadu informací o tom, jak a kde je postavená kamera, pod jakým je úhlem, jak je daleko green screeny a jak jsou věci na té scéně rozestavené. My jsme potom v počítači mohli zrekonstruovat tu situaci nebo to postavení té kamery a ten záběr vyrobit. Takže musí mít člověk velkou představivost a musí to mít všechno dopředu velmi dobře promyšlený, protože je spousta věcí, které těm hercům je potřeba vysvětlit, protože že by s nimi měli hrát a vlastně je tam fyzicky nemají. Takže to je velice těžký a je hrozně těžký vytvořit i jako nějaký pocit pro vlastně herce, tak aby to bylo správně a aby to v tom filmu fungovalo. A to byl úplně první záběr, kdy jsme se odstli na tom green screenu, kde nikde okolo nás nic nebylo. A Tomáš přišel a říká, tak a teď hrajte. A já jsem vlastně vůbec nevěděla, co. Obohacující to natáčení, to je úplně něco jiného, co jsem v životě nezažil točit vůbec na tom greenu. To je úplně neskutečné domyslet si ty rekvizity a to prostředí. A to musí být hodně živá fantazie. Se na tom vysílali, dělali jsme takový obraz, kdy visíme jako z mejsů zháklý jako za lana. A to jsme vysílali asi 6 hodin a to nebylo jako pěkný. No. To obrovský propeller velký jak helikoptér a prostě nám foukal do obliče. Víte, tady ten vlastně, už to nebylo úplně příjemný. Tak dneska tam je ten živej koš, ta sikonovej samolet, takže tam není moc co si domýšlet, protože tam vlastně se díváme na Markulín nádolu a to, že si nedomýšlím nic. V každém záběru filmu Poslední z Aporveru jsou mraky. A my jsme řešili ten problém, jak ty mraky vytvořit, jak jich mít dostatečnou zásobu. Mohli jsme je vytvářet v počítači, ale my jsme se rozhodli pro jinou cestu, dojet si je natočit skutečné mraky. A na takové natáčení potřebujete místo, kde mraky plynou pod váma, kde se na ně díváte ze zhora a přitom se na takové místo můžete snadno dostat. My jsme zjistili, že takové místo je vlastně na druhé straně zeměkoule na Havajských ostrovech, konkrétně na ostrově Maui, kde je 3000 metrů vysoká sopka Haleakala, na kterou vyjedete pohodlně autem a můžete z ní mraky točit naprosto pohodlně celý den.
barvy zmizí, zpátky do tmy dlouhý. Vlny moří, duše ptačí, nás dva unést musí. Nás dva unést musí. Vezme nás vítr, zmizí, zmizí, až všechno spolkne tma. Sometimes I look and I wonder why. I see a flicker behind your eye. I thought like a bullet running through my brain. Asking questions that I cannot answer. Stop! I feel like when we were all children, we live in a fantasy world, and it's like it brings you back to your childhood and all the dreams and fantasies you used to have. So children enjoy these movies because they are still in their fantasies, and adults like them because they are reminded of being children and playing. Pro nás není důležitý, že děláme jakoby velký výpravný film, ale pro nás je důležitý, že ten film má srdce a že to srdce jako je vlastně udělaný z lásky k tomu celému projektu, kterou jsme si drželi ty 4 roky, co jsme to připravovali. Příběh o lásce, o tom, jak prostě 2 děti jsou tak čistý, že láskou dokážou zachránit celý svět. Kde leží Aporver? No, to je tajemství. Naschledanou! Poslední z Aporveru. ČTčko má k dispozici exkluzivní rozhovor s producentem, grafickým expertem a střihačem z Londýna, Terrym Rawlingsem. Pane režisére, v jakém stádiu se teď nacházejí poslední z Aporveru? Tak my právě dokončujeme finální střih a přidáváme už některé vizuální efekty. No a aby jsme kompletaci provedli, tak jsme ještě přizvali našeho kamaráda Terryho z Londýna, aby nám se závěrečným střihem pomohl. Terry, jak se vám celý projekt líbí? Myslím, že ten film bude něco extra. Jde o poměrně složitý film s množstvím vizuálních efektů, což znamená, že nikdy dopředu nedokážete přesně říct, jak to dopadne. Ale má fantastický potenciál, je to nádherný příběh. Jsem rád, že tu můžu na pár dní být a pomoct jim dosáhnout toho, čeho dosáhnout chtějí. Už jste spolupracoval na spoustě takových projektů? Ne, vždycky jsem dělal jen své vlastní práce, ale Tomáš je můj kamarád, známe se dlouho. Řekl mi, že se jeho nový film rodí dobře, jenže Tomáš s Vladimírem na tom projektu pracují už dlouho a tak chtěli znát na určité věci i jiný názor. Víte, když se dlouho díváte na jednu věc, může se vám stát, že nevidíte stromy pro les. A tak je skvělé mít někoho, koho se můžete zeptat. Nemyslíš si, že by to mohlo být takhle lepší? A já řeknu ne, anebo jim doporučím něco jiného. A skvělá práce je i s Vladimírem. But it's great working with Vladimir. I think he's a fantastic editor. No, já si to myslím taky, a protože máme spoustu vždycky dohadů, tak jsme si přizvali Terryho, aby nás občas rozsoudil, ale Vladimír klidně k tomu taky řekni. To... No, je to jako úžasný, když člověk prostě může mít vedle sebe člověka s takovýma obrovskýma zkušenostma a cítí za svou jakoby tu jistotu a hlavně v tu chvíli už i ty svěží oči. Konec natáčení byl v roce, tuším, 2011, takže je to už 4 roky, kdy jsme skončili natáčení a začali jsme postprodukci. No, když jsme dotočili, tak jsme začali s kreslením elementů, protože jsme potřebovali partu kreslířů, která začne vlastně vytvářet ty ručně kreslené elementy, které jsme pro ten film chtěli, protože jsme nechtěli, aby ten film vypadal jako, že je počítačově generovaný.
Takže jsme si řekli, že všechny elementy pro postprodukci vytvoříme jako ruční prací. Největší výzva byla udržet nějakou jednotnou stylizaci a pohybovat se vlastně na hraně té stylizace a spojit ilustrace s živými herci. Vlastně v tom týmu, který dělal film Aporver, tak jsem dělal 5 let. Oslovil mě Ondra Mašek. Bylo to vlastně klasické kreslení. Ze začátku jsme zkoušeli vlastně lavírovanou tuš, aby to bylo měkčí. To byla vlastně tuš ředěná ve vodě. No, potom jsem vlastně, protože víc lidí kreslilo tuškou klasicky, tak jsem taky začal kreslit tuškou, ale jako většinu těch věcí, tak jsem dělal tou lavírovanou tuží. Pro mě určitě jako nejbližší člověk, který se mnou už je několik, vlastně, nebo už druhou desítku let, je Jirka Koštel, můj spoluproducent, se kterým už děláme už jsme udělali více jak 10 projektů. A myslím si, že bez jeho podpory a bez jeho úsilí, který on nechal na tomhle projektu, ale i na spoustě jiných projektů předtím, bychom vůbec nemohli dělat ty věci, které dneska děláme. Takže já jsem pracoval v produkci, pomáhal jsem s rekvizitama, pomáhal jsem kostýmérkám, dělal jsem řidiče, dělal jsem fotografa. Potom jsme začali dělat kompozice, takže přišel na řadu VFX Compositing a když jsme měli zhruba asi 15% filmu složeného, tak najednou přestali chodit peníze. A tak jsme volali našeho slovenského koproducenta, který měl tu část na starosti a měl zajistit financování pro vlastně dokončení toho našeho filmu. A on vlastně najednou zmizel, přestal komunikovat, přestal posílat peníze. A my jsme jako zjistili, že pravděpodobně ty peníze investoval do nějakého jiného projektu a už je asi nemá a nechal 2 firmy zbankrotovat a zmizel neznámo kam. Přestal brát telefony, přestal odpovídat na e-maily a my jsme zůstali úplně na holičkách. Museli jsme zastavit celou produkci, museli jsme propustit všechny lidi, protože jsme neměli nové platy a do dneška se vlastně snažíme ten film zkřísit tak, aby jsme ho mohli dodělat. Když jsme se dozvěděli, že on ty peníze nepošle, nebo že už je nemá, tak to byla obrovská rána. Já jsem myslel, že skončím v nemocnici, protože jsem si jako uvědomil, do jaký šlamastyky jsme se dostali, protože najednou vlastně máte na krku prostě 100 lidí, který musíte platit měsíčně a najednou nemáte na jejich výplaty a je vlastně nezajímá, že vám někdo jiný nezaplatil. Tak nejhorší chvíle byly právě ty, když ten poměrně vynikající tým jsme museli rozpouštět kvůli tomu, že třeba si docházely finance a pak vlastně jsme museli znova stavět další nový tým a to už byl vždycky větší a větší problém. Je mi líto, že vlastně takové množství práce vlastně zatím nemá žádný výsledek. No. Lidé nás opouštěli, protože v tom projektu nebyly peníze a to já zase na druhou stranu pokládám samozřejmě za přirozený, protože lidi musí nějakým způsobem existovat, musí platit složenky, musí živit své rodiny a nemůžou dělat práci jenom jako koníček, ale na druhou stranu jsou takoví, kteří vydrželi, i když stejně tyhle ty věci dělat musí, takže těch si vážím. To by mi bylo samozřejmě určitě líto, protože té práce, co jsme do toho dali všichni, co na tom pracovali, celý ten tým, kterému bych měl poděkovat, protože to bylo mimořádné nasazení, tak to by byla určitě velká škoda, když se to nedodělalo. Rozhodně, věnovali jsme tomu hodně let. Zklamaná z toho, že Aporver ještě není v kinech, rozhodně nejsem. Je to škoda, protože mám pocit, že to mělo jako velký potenciál a bylo by super, kdyby to bylo. Takže nejsem smutná a furt ještě doufám v to, že to bude. By mě mrzelo táhnout za sebou kárku toho, že jsem 7 let investoval energii, čas a peníze do něčeho, co se nakonec nepovedlo dotáhnout do konce. My jsme tenkrát před lety, jsme si s Tomášem dělali legraci, že kdy asi ten film bude v kině. A v té době já jsem ještě neměl děti, jo. A teď už mám 2. Jednomu bude 5, druhému bude 7. Tak už bych je pomalu na to mohl i vzít, jo. Takže bych byl rád, kdyby už to v tom kině bylo.
Taky pro mě je vlastně hrozně potěšující to, že mi ve filmu hraje moje dcera, který tehdy bylo půl roku, byla to maličkatý miminko. A já jsem tehdy kojila, takže vlastně moje maminka tam chodila s ní a hlídala mi ji tam. Ježišmarja, to bude v noci teda. Tam mi hrála s mojí Barborkou a vždycky, když vidíme vlastně ten nekonečný příběh, tak vždycky říkám Barborce, vidíš, tak tohle je tvoje maminka. A vždycky to ukazuju, ona to teda ještě úplně nechápe, hlavně nechápe tu obrovskou slávu toho nekonečného příběhu, ale myslím si, že to jednou pochopí. Když jsme si uvědomili, že ten film nemůže čekat na to, až skončí vlastně naše soudní řízení s naším slovenským koproducentem, tak jsme se rozhodli, že ten film musíme začít obchodovat. Když se mě lidé ptají na to, jestli vlastně věřím tomu, že se ten projekt vůbec dodělá, tak na to já mám jednoduchou odpověď. Já jsem tomu nikdy věřit nepřestal. Když bylo úplně nejhůř, vždycky jsem tomu věřil. Vlastně úplně náhodou se nám ozval Saša Wieser ze společnosti East West Distribution, který už ten film sledoval úplně od začátku, když jsme začínali psát scénář a poprvé jsme poslali ven zprávu, že ten film chceme dělat. A on nám už tehdy říkal, že až bude ten film hotový, nebo až se bude blížit k dokončení, že by měl zájem ten film distribuovat, tak jsme se na něj obrátili a řekli jsme mu, v jaký jsme situaci. On se tak jako pousmál a říkal, no, já toho člověka znám, mě to vůbec nepřekvapuje a já vám teda pomůžu. To je základ, jako věřit tomu, co člověk dělá, i když to vypadá ale už úplně špatně. Když to vypadá, že už to nikdy nemůže se otočit nějaký lepší průběh, tak jako ztratit víru, to je začátek konce. Takže s jeho pomocí jsme film odvezli na festival do Lyonu, kde jsme ho měli možnost prezentovat investorům, kde se našli zájemci z Belgie, Francie a Irska, se kterými teď aktuálně jednáme o koprodukčních smlouvách a oni mají zájem vlastně vstoupit do celé té koprodukce a pomoct nám ten film dokončit tak, jak my si myslíme, že by to správně mělo být. Býváme označováni za takové Don Quixoty českého filmu, za takové blázny, kteří se pokusili udělat v těch podmínkách, co tady jsou, něco, co sem vlastně vůbec nepatří, co se sem vlastně vůbec nevejde. Já si myslím, že tohleto není úplně správný názor nebo správné označování, protože vždycky musí být ten první, kdo s něčím takovým prorazí a kdo se nebojí udělat i věci, které se zdají, že se udělat nedají. Prostě jenom doufat, že i někdo jiný v tom filmu uvidí ten potenciál, který my jsme se do něj snažili vložit. Náš tak s Tomášem ve třech slovech je to nejdelší a zároveň nejpohodovější vztah. Dobrotiví chudáci, který se pořád snaží. Muži neomezených možností. Když se ten film nepodaří dodělat, tak samozřejmě moje kariéra pravděpodobně skončí. Jeden den jste nahoře, druhý den jste dole a my jsme byli nahoře, když jsme s projektem přišli, když jsme ho začali rozjíždět a vlastně potom jsme se dostali do úplně jiné situace a přitom nebylo tady nic jiného, než jsme chtěli vyprávět zajímavý, poutavý a výtvarně nádherný příběh. Já tomu filmu přeju jenom to nejlepší, protože jsme mu dali opravdu hodně času, hodně energie a věnovali jsme se mu naplno a dali jsme mu opravdu všechno. Pořád ještě tomu projektu držím palce, aby to bylo. Já si myslím, že všechno je jenom otázka času, protože i můj první film, který jsem dělal, čekal na realizaci 10 let od napsání scénáře a pak se to povedlo a byl to jeden z nejkrásnějších zážitků, co se týče natáčení a já jsem s tím filmem byl velmi spokojený. Takže si myslím, že když to člověk nevzdává, tak se ta dobrá věc vždycky nakonec musí podařit.
So cold and so alone am I look to the sky. My eyes closed, I'm falling down into the cloud. Na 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 na, your tears will dry. Oh, love of mine, I wish I could turn back the time. Our life would grow, we'd reap what we sow, like a deer and a doe. Your tears will dry, oh love of mine, I wish I could turn back the time. How love would grow, we'd reap what we sow, like a deer and a doe. Hey yeah, mama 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 mama. V srdci planety se zrodil sen. Sen, že jen ten jediný, zachrání Aporvér. Dívka Mejsu povede tě vnitřním hlasem. Otevíráme se novým zítřkům, když ohýbáme časem. Tak nasedni na samolet a vydej se jinak krajinou snům. Nevinnost, poselství, strovost, radost, čistota, láska, napojení, přátelství, odvaha, sladění, harmonie. Váš život je nám inspirací, spirála, cesta, vůně květů, mír, důvěra, kruh, pospolitost, duše, proměna, odhodlání, jednota, přání, bílá, síla, světlo, víra, něha, naděje, radost, medicína, inspirace, víra, co vize od čistí, duši čistí, a duši čistí, a duši čistí, a duši čistí. Náhle věští stíny, Věští příchod temné síly, hrozí zkázou bolestí, útrap, strachu, bídy. vítr v plachtách kvílí, Bok po boku v tuto chvíli, duše pláče, rozum šíří.